husická nákaza se rozežírá jako rakovina po celém království. Všude kacíři srocují, jejich kazatelé štvou proti Římu. Ti špinaví sedláci utíkají z roboty. Naše pole jsou neoseta. Kam to povede? Hlad bude v celé zemi. Radši vyslechnout milosti zástupce novoměstských končelů. Mají zprávy o těch shromážděních. Přivedli jsme ti očitého svědka, královská milosti. Milosti, nedaleko ústí Sezimova se jich sešlo ke 40 000. Na jedné hoře, které říkají Tábor. Kolik jich bylo? 40 000. A co tam kážou? Co je mé, je tvé. Pomysli. A u nás na Novém městě je to nejhorší. Tak? Proč jsem vás tady dosadil tam na radnici? Místo těch kališníků. Trestáme každé srocování. Ale na Novém městě je samá chudina. Samý božiči. U paní Marie Sněžné nějaký zběhlý mnich. Želivský. Štve lid proti vrchnosti. Ten je za všech nejzuřivější. I proti tobě se odvažuje. Nevěř králi! A vy špatně činíte. Všechno jen na zlé obrátíte. Štve proti mně? Proč? Prý není třeba králů ani papežů. To by byl konec řádu. Konec světa. Dost! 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 Pryč! Jeho milost král se nesmí rozčilovat. Je nemocen. Odejděte v pokoji. Ani těm bestým se nelíbíte. Víno, miserere. Lékař zakázal kmoci. Víno! Povídám. Tak, co chceš, kněže arcibiskupe, ode mne? Chtěl jsem tě jen v dobrém varovat, milosti. Svatý otec i tvůj bratr římský král Zikmund se obávají, že budou nuceni vyhlásit křížovou válku proti Čechům, neuvedeš-li římské kněze na jejich místa a nevrátíš-li jim jejich majetky. Zase hrozíte? Byl jsem vždycky poslušným synem Říma. Ve všem jsem papeži ustoupil.